OK, takže ahoj, já jsem Ondra, nové video a ano, paní video tady bude plnění vašich úkolů číslo 3, myslím asi jo. Jinak lidi, další díl bude, pokud dáme u tohohle videa do jednoho dne 500 lajčíků, takže se mi to líbí, tak budu jsem like moc rád. A taky ještě budu rád za odběr samozřejmě. Jinak do komentářů pište normálně hashtag úkoly, nebo jenom úkol, nebo hashtag úkol. A já vám všechno srdíčka, jako vždycky. Budu prostě hodnej člověk. Já taky doma Instagram, tak budu rád za follow normální jméno Ondry Games. Proč ne? To bude easy úplně podle mě. 12 seconds later. To je v pohodě určitě, jo? Tam si to popsal jakože solo a tak to je v pohodě úplně, jo? To je úplně jakože v pohodě, tady nikomu tady nevadí určitě tady týmový Skywarsíky, my jsme to tady solových, okej. Okay. Co tady se blbosti? Okej. Okay. Kámo, pojď sem. Tak jo. Kam jsi myslel, kam jsi šel? Kam odpal se papa. Teď umí tady jeden kill, tak jo. Teď tady mám tady jeden kill. Ty mě tady pak jsi umřel si, on neumřel. And you fail. Kam pojď sem, umřeš, pojď sem, umřeš. No, já umřel jsem já. Nevadí. Pojďte tady mají úkol, tady bude po druhý mít 8 killů, jo? Na Skyward solo. Ale tady samozřejmě ten týpek určitě myslel týmový, tím solo, takže tady budu hrát týmový. Kámo, stůjte hoši, zabiju vás prostě normálně. Ještě tady pár kručky, tady... Jump! Oh, dobře, pojď, umři, umřu jsem zase, já. To je stupině, jsem na chalupě a tady mám nějaký tady debilní stůl, tady je hrozně tvrdý, já jsem na něho bochnul rukou a bolí mi úplně mega ruka. Ježišmarja, moje ruka. OK, úkol byl nesplněný, protože ten úkol byl těžký prostě. Jo, ten úkol byl těžký. Takže kámo, sorry jako, ale úkol prostě nesplněný. Pojď se jmenuje 17 is. 17 kámo. Jaký blbý kopíruje, zase nekopíruje, to je hrozný úplně, to je úplně mega špatný. Kámo, úplně výborný úkol, úplně mega úkol, tak jo, OK. Pojď sem a... Já mám úkol splněný normálně. Úplně splněný, takže to se prostě tak ten úkol, jo. Like pro mě za ten úkol, já jsem ho splnil. Jako podle mě se tady tomuhle úkolu hodí úplně výborně tady duely, tady duel 1v1. Kde to je? Tady to není. Kde to je? Nefer, kde to je? Kde jsou duely, potřebuji nějaký duely. Duels, pak jsou duels, já jsem si úplně slepej, že jo. Tady duels, updated, tak jo. Vidíte se tady výhoda, mám tady výmluvu, jsem tady na chalupě a mám tady ping 200, takže to je pohodě, úplně moje výmluva. Nahoru klipu, nahoru hezku budu, nahoru opatrně a... Hit, jo, má ten typek určitě hit. Určitě jsem umřel. And you fail. Pojď, umřeš. Pojď sem, čekaj takhle, nahituju typka, nahituju pořádně, aby byl low. Pojď, čekaj, jak klipu nahoru hezky, opatrně nahoru a teď, čekaj. Kam pojď, ne, lukem, běž pryč tím lukem. Nech to normálně, pojď sem, umřeš, tak klipu nahoru hezky k němu a sakra, to nevyšlo úplně. Je to, co udělám tady místo toho já? You're bad, já jsem špatný, já jsem zabít normálně. Ne, fakt, že jo, to kašlu ten úkol, ne, prostě fakt ne, já to kašlu. Jsem prostě špatný, you're bad, L set, kamo. All around me are familiar faces, worn out place. Okej, pozdnej týpku, pojď sem tady Endermane, nejpomoc to jo. Prvně jsem já Elka a noobka. Okej, okay. Pojď sem kámo, umřeš normálně tady týpku. Deadly Moon, pojď sem, umřeš ty. Tiesko, pojď sem normálně. Nech to tím lukem, pojď, umřeš. Ježišmarja, nech to na pokoji. No, hoříš paráda, hoříš ty lávy, to je hezky, se mi líbí. Má lávička. Potřebuji lávičku. Ha, pojď. Pojď sem, pojď. Combo úplně. Běž do lávy, nice. Dobře, pojď. Umři, kámo. Pojď sem, umři, prosím, už umři, prosím. Kámo, pojď sem, umřeš. Pojď umři, prosím, už umři. Děláš si srandu. And you fail. Kam hezký úkol. Pojďme úkol tady udělat na Hypixu, protože
To bude sranda, že jo, anglicky. Takže tady skateboard, tady budeme tady skateboard normálně. Nevím, co tady budeme, aby byla sranda ještě větší, tady budeme tady do bridge. Jo, to bude úplně mega sranda. Tam nějaký týpek, já ho zabiju, protože to vyhraje úplně víc. A pak se hledám do friend listu. To bude mega epický. Co sem umřeš, pojď zabiju tě prvně. And you fail. Budeš můj friends plus kamo, prosím. Budeš můj friends plus. Přijde, dívejte. No tak. K. Oh my god, k. Friends add the flame. Dibaňme na flame. Flame ravinog wolf. Jo, kam enter, pojď kamo, prosím. Please accept. Plus. Oh! You are a new friend with Flame Rovinog Wolf. Úkol splněn. Ne. Tady je týpek helper. Tak to bude sem ještě větší. Tak jo. Helpre. Ten helper mě úplně ignoruje nejvíc. A nevím, co mám dělat. Helpre, no tak. Prosím, neignoruj mě. Plus dejte mi youtubera. Plus. Jako lidi. Jestli nebudu mít prostě permaban za to, že brání, tak nevím co. Ale jestli ano, tak to je vaše chyba prostě. Jo, takže chci like tomuhle videu normálně. Tak to bude úžasný. Cčko mačkám, nebo možná cčko. Posudění hrozně moc. WTF, to je úplně divný hned nohama, to nejde vůbec. Protože mačkám nějaký půjde blbosti, to je úplně posudění. Aha, a co má jakože myška? Že tady Ečko, funguje Ečko, funguje Ečko. Už to funguje, počkej tady, máš tady nohou Včko. Už to funguje normálně, to funguje normálně, Andrej Profík. Už to nefunguje zase, ježišmara. Ne, fakt ne, ten tomu kvůli blbej. Fakt prostě ne. Vůbec. Tak jo. Úplně maximálně výborná challenge normálně. Tak jo, pojď sem kámo, tady úplně je pesko, úplně nevíc, pojď sem kámo. Pojď sem kámo. Tady Bazer challenge. Pojď, trefím tě normálně, trefím tě. Kde je lava? Ne, to je voda, to je, zase jsem umřel. Kvůli blbý challenge. Tak jdem afkovat. Proč ne, proč ne? Jo, to je v pohybě, je afkování. OK. Afoku challenge. Tak čekáme furt. Furt čekáme. Stále čekáme. Kámo, zabij mě prosím tě už. Tak, výborný úkol. Tomuhle ti říkám pravá AFK challenge, která je hrozně zábavná, záživná, užitečná, parádní a nevím co. Víte, co bylo dobrý lidi? Mojím úkolem nebyl, abych vyhrál, ale abych byl AFK. Takže úkol splněný. Takže jsem dobrý normálně. Profík Ondrej. Tak jo. Tady Islands solo půjdeme hezky. A tady spam half, OK. Half, nebo jít, tady se čtyři, měl jo, ještě byla sranda, half a měl, to bude úžasný, úplně nejvíc, kámo, úplně mega spam, kvůli videu, half, měl, half, měl, half, tak, měl, jak lidi vidíte, máte úplně tady výborné tady, anti-spam, úplně profi nejvíc, takže, tady úplně potlesk pro Qplay, a měl, zase tady se prostě měl, a tak half, mňau, half, mňau, half, mňau, half, mňau, half, mňau. Jak vidíte lidi, úkol splněný. I tady je úplně mega obří spam a tady no nude, takže rip Qplay, anti-spam. Mám mě tady past, to bude easy podle mě tady past, jakože. Pojďte teda, co je tady snowboly, potřebuji určitě to dobrý, tady snowboly a tady bloky. A pas bude za chvilku hotová. A teď se ti divíte, jo? Tam je týpek, půjde ke mně,
Až bude umět, tak ho zabiju já, pěs nobulama. To je úplně Ondryho mega past, takže uvidíme, jak to vyjde. Určitě ano. 12 seconds later. Prosím, umři, pojď, pojď sem, prosím, umři. Kamo, okej, okay. Počkej, kasem, pojď. Opatrně. A pojď sem, umři, prosím, umřel jsem zase já. Každopádně lidi, se mi jako líbilo, tak budu rád za lajka odběr, jo, budu mega hodně rád. Když to těch lajků bude hodně, tak budu jenom mít potom video zase tady těch úkolů vašich, třeba za měsíc, takže tak. A za tím se hezky mějte, užijte hezky den a pápa a pamatujte, jeden like rovná se minus jeden Ondrej.